Takhle to dá nejde. Všichni fotografové jsou pod šíleným tlakem, už nám nestačí jenom hezký fotky. No přesně, já už se ani nepamatuju, kdy jsem naposledy fotil něco na šířku. A nebo videa, když dneska neděláš videa, tak neexistuje. Víte, že tohle vám ty fotky vytiskne hned? Miluju technologie. Po mně normálně nedávno chtěli udělat grafiku. No a co ten TikTok, o tom jste slyšeli? Jo, o tom mi ani nemluv, já vůbec nevím, co s tím uděláme. Hele, a co Švýcarák? Ten prý zvládne všechno levou zadní, to on mi ukázal tenhle růžový zázrak. Švýcarák jako ten děravý syrák. Ale to vymysleli Švýcaři. No jo, Švýcarák. Šušká se, že je to zatraceně multifunkční a po čertech ostrej týpek. Co si dáš, mladej? Jeden ibiškový čaj, kompadre. Vyluhovat, nemíchat. Slyšel jsem, že chcete být multifunkční. Umět nejenom fotit, ale i natáčet. Rozumět týhle šílený době. Inu, dobrá. Teď mě dobře poslouchejte. V jedný vzdálený krajině jménem Langhans se naučíte všechno potřebné. Učit se budete od těch nejlepších. Budete ale potřeba tajný heslo. Fotoškoda Fest.